Čauky mělky nazdar lidi, vítám vás opět u hry Detroit Become Human. Minule jsme s Connorem vyřešili nějakou vraždičku, která dopadla úspěšně, takže jsme to úspěšně vyřešili. A dneska zjistíme, jak to bude vlastně pokračovat dál s Karou. Jenomže se mi stala taková jakási věcička, že jsem si tuto video v moment vymazala, takže nepíšu, teda neklikám na pokračovat, ale prostě to beru rovnou. Tady, odsak. Počkat. Musím že uložit. No doufám, že se nám tam zapne ta kapitola, jak má prostě. Že to bude prostě cajku zkrátka. Protože jinak by mě čekalo zkrátka to, že bych musela všechno hrát od začátku. Já jsem totiž už vůbec nevěděla, jak se mi ta androidka na začátku tvářila a tím pádem jsem si to správně vymazala a nechala jsem tam to špatně zposleně. Aspoň jako jsem to taky vymazala, takže to musím natočit hold znova. To je situace. Ježišmarja, kdo zase? To víš, zase nalitej taky, no. Večeře! Ve 21.14 večeře? No jako what? Nechcete už počkat drži na snídani a nechat to zkrátka bejt? Ve 21.14? No to prostě nepochopíte normálně. No, aspoň, že ty špagety vypadly dostatečně reálně, ne? Jako v tým sedničce. Rozsvítit světlo, ha. No, to je teda fakt rozdíl tohle. Zábavné, já ti dám, bože. Který blb to překládá? Dáváš tam nějaký slova, který tam vůbec přitom nejsou. Nic se necítí, nic se netrápí. Já si myslím, že už jí to té kaře začíná nějak to. Máte tady někdo baseballku nebo něco? Tak paličkou klepnout. Co čumíš? No ale to jaký jsi idiot, no? No co asi? Ty jsi její problém, to je ono. Už to začíná, drámu. No kdyby si taky pořád nefetoval idioté. To je ono, tady je ten dopad přesně. Tady nejde nějak tak o díru, tady jde o to. Změny nálad, ano, o to jde. No diď, diď ta ženská měla taky pravdu. No diď. I prdlajs. No tak dělej něco, Karo, nestuj tady jen tak. Prostě vyprni se na nějaký titule na programování tento nonc, si. Nevracej se, neposlouchej ho, kurňa! Nedá už ani krok. No jen aby si to neodnes stejný místo nás. Nejíbat se, to jako, to ta hra fakt neuhádla, jako. No to neudělám. Teda, že se nebudu nehejbat, což znamená, že se budu hejbat. No, proraž tu to silový pole. Já říkám, já to zkusím nějak zachránit, aby jsme nemuseli utíkat. Zkusím to prostě nějak udělat jinak než vždycky. Tak jo, už jsme venku.
Úžasné, to znamená, že si můžeme vlastně dělat, co chceme, ne? A nebo buď chránit Alice, a nebo domluvit to době. Já bych mu zkusila domluvit, to totiž tohle s tou většinou nedělám, tak jako že bych zkusila nějakou změnu. Klidně zkusím. No to fakt, to máš pravdu. A mě je to se krále jedno. Cože? Já už myslím, že spláká nás. To asi nefunguje, tady se to fakt musí stát. Jak a děláte, co chcete, prostě to tak vždycky dopadne, že vždycky budou muset utíct. No pěkně jsem ji teda zřídila. Jako sorry, Karo, ale to jsem nečekala tohle. Tak jo, a musíme odsaď vypadnout prostě. Zkoušeli jsme to po dobrým, ale po dobrým to nešlo. A říká se, když to nejde po dobrým, tak to půjde po zlým. Víme, kde jsou, nebudeme nakukovat zbytečně do jiných dveří. Jaký pro tvoje dobro? Takže to vypadá, že se ten Android zase porouchal tím způsobem, že tě nebude poslouchat, chápeš? Tak ty chceš. On to uvidí za chvíli, co tě má na mysli. Tak ti ten baklej třeba hodíme na hlavu. Ne? No ty máš problém, to s náma máš problém. A rychle mačka, teďko musíme. Čím rychle se namačkáme, tím budeme mít větší šanci utéct s těma dveřma. Ty by si prosím tebe neměl zašlápnout ani mravence, když nezašlápneš ani Karu prostě. Proč ho nevyhodit třeba z toho okna, je to tam pěkně otevřený. No, dobře, to nakonec nebylo, jsem si všimla. Hlavně, abych stihla mačkat. Ještě, že to nemá, Bůh ví, kolik tlačítek. Prej, když prej stiskni stop, když těch čulíků je to tolik a tam jenom dva v té zubolodi. Vlastně, že u té se není o čem co váhat. Zkoušeli jsme to po dobrým a po dobrým to evidentně nešlo. To musíme udělat jinak. Tyjo, teďko rychle. Honem, Karo, dělej. To je drámo, lidi. Prostě bez adrenalinu by to nešlo. Autobuse! Zase, svedla jsem to líp než jindy. Já vždycky musela běžet zadem, ale teďko jsem to svedla předem. Říkám, než něco domlouvat, tak jako o tom mi nás ještě zabil. Máš smůlu. Říkám, zajímavý. Při tom natáčení to vždycky zvládám všechno nějak líp. Všechny ty mise. Což je divný jako. Čím to asi tak bude? Asi protože si dávám taky na ten nějakou kvalitu, nějak to zahrát kvalitně. A ne, že to zahraju jako, že se nechám zabít prostě, to prostě ne. No? Myslím, že to bylo krátký, ale jako dramaticky teda to bylo vypětý roz. Takže nazdar, uvidíme se zase příště.